Areál výstaviště Černá Louka se nachází v těsné blízkosti historického centra Ostravy. V 5-hektarovém areálu je umístěno 9 objektů, z toho 2 výstavní a kongresové pavilony. Hlavní výstavní pavilon A disponuje hrubou výstavní plochou 6300 metrů čtverečních. Ročně se zde koná téměř 100 výstav, konferencí, seminářů a jiných kulturně společenských akcí. Parková úprava poskytuje místo k poklidným procházkám a relaxaci. V roce 2004 spojila Slezskou a Moravskou Ostravu nová lávka vedoucí od Černé Louky přes řeku Ostravici směrem ke Slezsko-Ostravskému hradu. Ta zároveň slouží i jako cyklostezka, která vede podél řeky až do Beskyd. Nacházíme se nyní v jednom z pavilonů Černé Louky, v pavilonu C. A já si dovolím pozdravit se s panem ředitelem ostravských výstav akciové společnosti, panem Karlem Budou, a zeptat se ho nejenom na historii, ale zejména na současnost a budoucnost výstaviště. Dobrý den. No, historie výstaviště, no, můžeme začít od toho názvu Černá Louka a těch vysvětlení je několik, ale to nejpravděpodobnější je to, že kdysi dávno se honila černá prasata, prostě černý, já nevím, to není dobytek. Takže černá prasata z Polska směrem na Vídeň a na Černé Louce, tady na soutoku Ostravice a Lučiny, byla přestávka, byl takový prasečí kemp a bylo to tu plno bahny, a proto bahna od té černé zvěře a od toho černého, co tady všechno bylo, byla Černá Louka. Další verze je, že to tady všechno je postavené na haldovině, to je pravda, je tady vrstva o 7 až 9 metrů haldoviny, rovněž černá haldovina, to je z roku 1897, kdy Ostravu přepadla stoletá voda, byl tu dokonce císař František Josef II. Ale Černá Louka samotná vznikla v 50. letech jako výstaviště krajského města a držil bych se výrazu pana profesora Kuty, který říká, že každé krajské město potřebuje výstaviště a musí mít výstaviště, jinak to není správné krajské město. Tak si myslím, že od roku 1998, kdy my působíme na Černé Louce, to výstaviště je, funguje a má svoji minulost a má, doufám, svoji budoucnost. Já vím, že je to třetí největší výstaviště v České republice. Tím, že se tady lidé potkávají, prezentují se tady výrobky, tak se i Ostrava stává dalším obchodním centrem. Jakou vidíte, dejme tomu, ještě výzvu tady v této oblasti? Bude se dále rozvíjet Ostrava? No, já si myslím, jestli se bude rozvíjet Ostrava, není správná otázka směrem ke mně, ale co se týče výstaviště, chceme rozvíjet výstaviště, určitě jo. Musíme říct, že vlastníkem výstaviště je město Ostrava, musíme taky říct, že stojíme v expozici, o kterou se určitě velmi, velmi zasloužil Moravskoslezský kraj, protože je to sbírka pana akademického suchaře Rybičky, který věnoval kraji, a teďko městské výstaviště se použilo k tomu, aby se spojily názory kraje, města a vyšla z toho krásná expozice, ve které lidi můžou vidět celou historii motocyklu. Jako to je jedna z těch částí, zrovna tak podobně se zacházelo se Slezsko-Ostravským hradem, zrovna tak podobně prostě se zachází s pavilonama. Musíme si říct, že v roce 1998 Louka nebyla způsobila tomu vystavování a těm aktivitám, které dneska jsou. Ale když vezmeme ten dnešní prostor, který je přes 5 hektarů, kolem 6 hektarů, a když ještě připočítáme Slezsko-Ostravský hrad, je to obrovské území, včetně městečka miniatur, kterým prochází kolem 500 000 lidí ročně. Takže já si myslím, že zaujíváme, teď řeknu, Podolní oblasti a zoologické zahradě, třetí významné místo i v tom Moravskoslezském kraji. Jistě. A kromě tohoto projektu, kterým je expozice historických motocyklů zde v pavilonu C, má samozřejmě Černá Louka i spoustu dalších, ať už je to klub kultur, ať už jsou to sportovní aktivity, které se budou odehrávat v rámci Rio Parku, anebo ať se bude jednat o stolně tenisovou akademii Petra Korbela. A k těm všechno projektům bych vám chtěl popřát, ať tento život na Černé Louce neustává, pulzuje stejně, ať se tady daří vám a zejména návštěvníkům, kteří tady do Ostravy zavítají. Děkuji moc za váš čas. Děkuji. Těším se znovu na shledání.